Ruční stavění máje patří mezi ty tradice, které jsou na vesnicích čím dál ojedinělejší. Mnohem častěji vídáme, jak májku na její místo dosazuje jeřáb. Avšak v Kosticích tento zvyk dodržují, a to od roku 1991. Mája je nedílnou předzvěstí a symbolem korojovaných hodů. My jsme pro vás zaznamenali její stavbu v Kosticích. Příprava začíná vlastně už 14 dní před samýma hodama, že se zajede do obory a tam se vyberou stromy, ze kterých potom ta mája vlastně vzniká. Vybírají se 3 stromy, spodek, prostředek a vršek. A vyběrá se to tak, ještě ve stoja vlastně na ty stromy, obchází se, poměřuje se to, aby, když se to splatuje, aby z toho byla ta pěkná mája. Bývá zhruba tak 30 metrů vysoká. Dřív byla nižší, protože se byly tady dráty, elektrika natažená, takže bývala nižší, dneska si můžeme dovolit zhruba těch 30 metrů bývá. Potom kluci přivezou tu máju s koněma, dneska pořád ještě u nás se to dělá s koňma, že se dováží ta mája z Valtické obory a dávají si to na bývalé družstvo JZD, kde potom vlastně ostrouhají tady tu kůru, očistí tu kůru tak, aby ta mája trošku jakoby vypadala. Nařeže se na délku, přivezou dopoledne, v sobotu se přiveze ta mája sem, a tady se už dodělává na hotovo. Žežou se ty šikminy, spojil se tam Mája Panlenkovič, to dělá už x roku, dělá ty rapánty takzvané, kterými se sešroubují ty spoje dohromady. No a potom připraví se lana, připraví se šprajce takzvané a na tu Máju se ty šprajce přivážou a pomalu se to potom zvedá. Zvedá to nebo řídí to zvedání, řídí vždycky někdo, kdo tomu rozumí, kdo prostě o tom má nějakou představu. Nemůže se to zvedat najednou, hodně rychle mohlo by to zhoupnout se mája a zlomit se ta mája potom. A co se týká té historie, od roku 1991 se tady mája staví rukama. Byly případy takové, že když byl hodně déšť, tak jsme neriskovali to zvedání, protože ta máje pořád je to čerstvé dřevo, je to kluské. Mohlo by dojít k nějakému zranění, tak jsme měli pojistku takovou, že jsme zavolali jeřáb. Už přijel jeřáb a postavil to jeřáb. Celou stavbu koordinoval Pavel Balga. Na každý jeho zpívaný pokyn pozvedli místní siláci máju zase o kousek výše. On vlastně koňák, on tu máju byl přitom, když se vybírala, byl přitom, když se přivezla ta mája a je tady od začátku, když se spojuje a vlastně to bude celé řídit to zvedání. Kolik silných chlapů je potřeba? Kolik se tak účastní stavění máje? No tak u každého sprajcu tak 12, 15 lidí, aby se to dokázalo v pohodě zvednout. Impozantní máje dává okolí znát, že se v místě konají krojované hody. Ta kostická čněla do výše 30 metrů a byla sestavena ze 3 stromů. Spoje jsou sešroubovány pomocí tzv. Rapantů. Jejich výrobou se již téměř 30 let zabývá Jan Lenkovič. Dosud žádná máje, která byla jeho rapanty spojená, se nezlomila. Rapanty se vyrábí, to se vyrábí ručně. To je stříhaná pásovina, musí to být z plechu, aby to bylo podajné, přesně, jo. A dělá se to proto, aby se to normálně tam jsou 3,50 m spoje na té máji a ty máje se stáhnou první hřebíkama se stáhnou a potom se stavují týma rapantama, jo, to se říká rapanty. A rapanta se to vlastně spojuje, aby ta mája držela pohromadě. Je to je 3x2x platované, takže to musí být dělané týma obručama, jo, to jsou zvané rapanty. Dělá se to takových už, no co, tady podluží existuje, že třeba 100 let nebo 150, že, takže to dělá se to stejným stylem, no. Takže jako, já to dělám už 29 let. A jak jste se k tomu dostal? Sám. Bylo to tak, že by si to dělal tady nějaký kovář a on potom odmítl a můj syn byl stárkem tady, tak nezbývalo nic než, aby se to naučil. Tak jsem začal sám, jsem se to naučil, tak to dělám 29 rok. Přípravu hodů má na starosti krojovaná chasa. Stavění máje chystají zejména stárci. Ti nabírají zkušenosti od starších mužů, do které je stavění máje každoroční událostí. První musíme vybrat vhodný strom, nejlépe 3 stromy. Jedeme to vybírat den vždycky dopředu, než se proto jede.
což znamená 14 dní před hodami. Když se to vybere, tak druhý den na to jedeme na voze. Teď už s koňama, teď už i společně s Fronicema, s klukama z Fronic, kteří nám jezdí pomáhat. Tímto bychom jim chtěli poděkovat zároveň. No a potom to 14 dní všechno chystáme, včetně malých májek. I tady to je velké máje. No a dneska jsme se tady všichni sešli, aby jsme to postavili. No.